Práce na noční směně, kterou jsem dostal, vypadala skvěle, ale pak jsem si přečetl pravidla. Poté, co jsem opustil svou pozici jako ochranka obchodního centra, jsem hledal nějakou práci s podobnou náplní. Vždycky mě na tom něco fascinovalo. Hlavně ta možnost nosit uniformu. A žádný strach. Nejsem žádný tajný totalitář, který chce ovládat životy druhých. Prostě si jen užívám ten pocit, když můžu hlídkovat v uniformě. Byla to pro mě práce a zároveň i zábava. Trvalo to sice pár týdnů, kdy jsem byl nezaměstnaný, ale nakonec jsem narazil na inzerát nabízející práci noční ostrahy v budově skladu, který stojí za městem pár mil od mého bytu. Majitel skladu se zdál být ještě více šťastný než já, že mi tu práci může dát. Byl začátek prosince a v tomto čase tady v Minnesotě byla celkem tuhá zima. Vánoce byly už v podstatě za dveřmi, z čehož jsem byl extrémně nadšený. Na vánoční svátky jsem vždy jel navštívit svou rodinu dolů do Chicaga, stát Illinois. Vždy jsem tam přijel vyměnit si nějaké dárky, najíst se dobrého jídla a trochu se socializovat. V době, kdy jsem zažil tento příběh, mi bylo čerstvých 27 let. Takže mé nadšení z toho, že můžu pít alkohol, bylo stále celkem silné. Na druhou stranu jsem v žádném případě nebyl alkoholik. Prostě představa přijít domů po dlouhém dní v práci, otevřít si vychlazené pivo a relaxovat byla v té době pro mě vrcholem. Žil jsem sám, takže jsem se nemusel bát, že bych někoho obtěžoval svým lenošením. Neměl jsem ani přítelkyni, ani spolubydlící. Nikdy jsem necítil potřebu se v práci nějak předřít. Být ten zaměstnanec měsíce. Na druhou stranu, kdykoliv jsem udělal nějakou těžkou práci, tak jsem byl na sebe patřičně hrdý. Před několika dny jsem si vyzvedl svou pracovní uniformu od majitele budovy. V té době, pro mě z neznámého důvodu, jsem si uniformu vyzvedl v domě toho chlapa, místo přímo v té budově. To mi popravdě připadalo trošku divný, ale snažil jsem se o tom moc nepřemýšlet. Když konečně nadešla noc, abych nastoupil na svou první směnu, odpočíval jsem ve svém bytě a sledoval na Netflixu jeden seriál. Na jehož název si už ale nevzpomenu. Když bylo skoro 7 hodin večer, tak jsem se oblékl do uniformy, zamkl byt, nasedl do auta a vydal jsem se k budově skladu. Adresu místa už jsem měl napsanou od majitele. Od střední školy jsem žil v tomhle městě, takže jsem byl vždycky zvyklý na dopravní zácpy. I v noci byly ulice docela přeplněné, mnohem víc, než by měly být. Moje směna začínala v 9, ale cesta tam mi trvala skoro hodinu. I když budova nebyla od mýho bytu tak daleko. Moje euforie a vzrušení se začalo měnit ve frustraci ze všech lidí, kteří mě předjížděli nebo jeli naopak hrozně pomalu. Snažil jsem se ale nestrácet hlavu. Cíl cesty za to přece stál. Po něčem, co se zdálo jako věčnost, jsem konečně dorazil do oblasti skladovací budovy, která byla ještě izolovanější
než jsem si původně myslel. Dnes večer to bylo poprvé, co jsem budovu uviděl. Byla to velká betonová stavba čtvercového tvaru s velkými dvoukřídlými železními dveřmi na přední straně. Mezi křídly dveří byl velký řetěz se zámkem, který je držel pohromadě. Za budovou byl okraj velmi děsivě vyhlížejícího lesa. Vypadalo to, jakože na míle daleko není nic jiného než stromy a keře. Rozhodně jsem tu byl sám, takže šance, že se budu muset vypořádat s vloupáním, se zdála být docela nízká. Usmál jsem se a přemýšlel o tom, že tahle práce bude ještě snazší, než jsem si myslel. Dokonce je placená mnohem víc, než je minimální mzda. Nechápu, že jsem dostal tak dobrou práci. Zaparkoval jsem auto, sáhl jsem na zadní sedadlo a popadl obušek, baterku a klíče od budovy, než jsem váhavě vystoupil z auta. Když jsem pochodoval ke kolosálním dveřím, díval jsem se zamyšleně pod sebe na betonovou podlahu. Noc byla podivně tichá. I když by to většinu lidí vyvedlo z míry, připadalo mi to docela uklidňující. Projednou byly pryč zvuky aut, autobusů a vlaků. Jakmile jsem našel správný klíč k zámku, zvedl jsem hlavu, abych jej začal odemykat. Když jsem však vzhlédl, uvědomil jsem si něco, z čeho jsem se nejen zachvěl, ale způsobilo to, že jsem uskočil zpět tak rychle, že jsem upustil i samotný klíč. Co to k sakru? Vyhrkl jsem. Ustoupil jsem o pár stop a zahleděl se pozorněji. Na dveřích, kde byl velký zámek, byly škrábance. Velmi dlouhé, velké škrábance, které vypadaly, jako by to udělal medvěd na steroidech. Přísahal bych, že před vteřinou vypadaly dveře úplně nedotčeně a hladké jako čerstvě omítnutá zeď. Čistý, bílý, nedotčený povrch na železném materiálu. Nejen zámek, ale i samotné řetězy byly také proříznuty tím, co způsobilo škrábance. Zdálo se mi naprosto nemožné, že bych neslyšel žádný zvuk. No, myslím, že klíč už potřebovat nebudu. Zamumlal jsem si nervózně pro sebe a lehce třesoucíma se rukama zvedl klíče. Položil jsem ruku na železné dveře a zatlačil ze všech sil a otevřel je. Naštěstí měli zabudované závěsy, které mi pomohly, jinak jsem se do té budovy bez výbušnin dostat nemohl. Dveře vydávaly velmi tichý, dunivý zvuk, když jsem je otevíral. Skoro jako by měli vlastní hlas. Po několika dalších sekundách, kdy jsem je konečně otevřel, jsem mohl vstoupit dovnitř. Když jsem se díval před sebe, budova měla docela jednoduché uspořádání. Uprostřed byla dlouhá, 10 stop široká chodba a na každé straně bylo několik malých garážových vrat. Na samém konci stál středně velký dřevěný stůl a za ním černá kožená židle. Prostředí bylo doplněno malým skleněným okénkem, které směřovalo na stůl, za kterým jsem měl strávit dnešní noc.
Pod stropem se táhl dlouhý kovový balkón, který obepínal celý obdélníkový obvod interiéru. Když jsem se otočil, abych zopakoval proces, který jsem udělal dříve, abych zavřel dveře, mohl bych přísahat, že jsem viděl někoho nebo něco, co vypadalo jako malý, křehký a hubený chlapeček, který na mě zíral těsně před zavřením dveří. Tluk od mého srdce se nepatrně zrychlil, když místností zazněl intenzivní zvuk zavírání dveří, než se vše vrátilo do klidného, ale nepříjemného ticha. Nakonec jsem usoudil, že se můj mozek zbláznil kvůli nedostatku stimulace, na kterou jsem byl obvykle zvyklý. Trvalo mi jen pár dalších vteřin, abych se ujistil, že jsou dveře úplně zavřené a pevně zajištěné. Ne, že bych se bál, že se sem někdo dostane. Když se dveře zavřely, zdálo se, že je budova zabezpečena. A tak jsem prošel chodbou k bezpečnostnímu pultu. Než jsem se však posadil, podíval jsem se vlevo. Na stěně byly velmi staré, rozbité, těžké dřevěné dveře, které vypadaly, jako by zde byly mnohem déle než celá budova. Něčím, co připomínalo barevnou křídu, byly v okolí dveří nakresleny ornamenty, které mi ale všechny připadaly jako zhluk strašidelně vypadajících symbolů. Jedním z nich byl i pentagram, ale to bylo asi to jediné, co jsem poznal. Usoudil jsem, že tady byli nějací teenagery, dávno předtím, než jsem tu přišel já. A prostě to tady počmáralí kresbami se svým zvráceným smyslem pro humor. Nebyl to moc velký problém. Jen jsem nedokázal pochopit, jak se vůbec dostali přes ty velké dveře. Vzpomněl jsem si však na účel těch dveří, které byly pokryté symboly. Majitel budovy mi řekl, že jsou to dveře do sklepa, který se používá v případě, že by se skladovací jednotky buď zaplnily, nebo se tam schovává nářadí pro potřeby údržby. Proto jsem se tím po chvilce přestal zabývat a nakonec jsem si sedl ke stolu a prohrabal se v několika zásuvkách, abych našel věci, které jsem potřeboval pro nadcházející noc. Po pár minutách přehrabování mi nakonec padla do ruky příručka s pokyny, jak hlídat tohle místo. Pomyslel jsem si, jak těžké může být hlídat tohle místo. Co opravdu upoutalo ale mou pozornost, byl kousek papíru pod příručkou, na kterém bylo napsáno pravidla i stejnou barvou, jakou se kreslilo na dveře do sklepa. Rukopis té poznámky mi přišel dost kostrbatý, jako by ji snad napsalo malé dítě. V záhlabí poznámky stálo: dodržujte prosím tyto pravidla, mohou vám zachránit život. Pravidlo číslo 1. Pokud uslyšíte kroky, které se rychle blíží po schodech do sklepa, zůstaňte na židli a nepřibližujte se ke dveřím ani nevydávejte žádné zvuky. Seďte tiše a počkejte 30 sekund. Pravidlo číslo 2. Pokud se objeví vysoká, mladá, rozcuchaná dívka s dlouhými špičatými nehty a ptá se, kde je její bratr, řekněte jí: v poslední době jsem ho neviděl. Přesně těmito slovy. Pravidlo číslo 3.
Pokud uslyšíte škrábání vycházející zevnitř garáže, nejblíže k velkým železným dveřím napravo, dojděte k němu a třikrát lehce poklepejte obuškem na dveře. Nemluvte ani nevydávejte žádné jiné zvuky. Nelíbil by se mu. Pravidlo číslo 4. Když přijde půlnoc, zvenku v lese za budovou se ozve pláč malého dítěte. Nezkoumejte tento pláč, bez ohledu na to, jak lidsky to může znít. Pravidlo číslo 5. Podíváte-li se z okna za svým stolem a spatříte muže v roztrhaném obleku, velmi zdeformovanou kůží, temně černýma očima jako bez života, nepřirozeně velkým úsměvem na tváři a zuby ostrými jako břitva, které se v noci lesknou, jak stojí na kraji lesa, úsměv mu oplaťte a zamávejte mu zpět. Poté se otočte a nevěnujte mu pozornost, i když ho možná uslyšíte klepat na sklo. Přečtení všech těchto pravidel mi přimělo k okamžitému závěru, že to musí být něčí vtip. Něco, co majitel nebo předchozí ochranka napsali jako krutý vtip, aby vyděsili toho zelenáče, který se dnes přijde hlídat. Neexistovala žádná možnost, že by něco z toho mohlo být skutečné. Že ano. Okamžitě jsem papír vrátil do šuplíku a vytáhl jsem skutečnou příručku, abych ji začal číst. Všechno to byly vcelku věci, co dělat, když někdo neoprávněně vstoupí do budovy, jak se ujistit, že neexistuje žádný způsob, jak by se sem mohl někdo vloupat nebo způsobit potíže a tak dále. Všechno se zdálo mnohem jednodušší, než jsem si původně myslel. I když sedět tady několik hodin trochu náročné bude. Litoval jsem, že jsem si kromě mobilního telefonu nevzal žádnou zábavu. Mám totiž jeden z těch starých vyklápěcích telefonů, ze kterého tady stejně nedostanu žádný signál. Vzal jsem do ruky tušku, které jsem si všiml v pravém horním rohu stolu. A začal jsem s ní vťukat v chytlavém rytmu jako lacinou náhražkou, jak se tady zabavit, zatímco jsem sledoval záběry z bezpečnostních kamer. Ťukal jsem tuškou do rytmu asi minutu, ale z nějakého důvodu mi ten zvuk přišel čím dál hlasitější. Nepřišlo mi ale, že bych na tušku vyvíjel větší sílu. Klepání postupně sílilo, až jsem si s hrůzou uvědomil, že zvuk pocházel z nepřirozeně rychlých kroků, šlapajících po schodišti v suterénu. Byly rychlé, agresivní a zněly téměř nepřátelsky. Cokoliv běželo po schodech, bylo nejen hebité, ale taky masivní a s největší pravděpodobností i silné. Určitě mnohem silnější než já. Ne, že bych to chtěl zjistit. Srdce se mi zastavilo, když jsem cítil, jak mi stuhla krev. Potichu, aniž bych vydal nějaký zvuk, jsem se naklonil a otevřel zásuvku, abych vytáhl papír z pravidly. Pravidlo číslo 1. Pokud uslyšíte kroky, které se rychle blíží po schodech do sklepa, zůstaňte na židli a nepřibližujte se ke dveřím ani nevydávejte zvuky. Seďte tiše a počkejte 30 sekund. Než se zvuk náhle vytratil, následovalo ještě několik hlasitých a opakujících se kroků, dokud jsem neuslyšel těžký dech. Ne z únavy, ale spíš
ze vzteku a touhy po něčem. Asi po mně. Nemohl jsem říct, jestli je to žena nebo muž. Jen, že to znělo hladově. Jako by to už týdny nic nejedlo. Seděl jsem na židli tak nehybně, jak jen to šlo. Můj dech byl nepravidelný a ruce se mi začaly třást hrůzou. Ale udělal jsem, co mi poradila pravidla, a mlčel. Ale nechtěl jsem nic jiného, než otevřít ústa a začít křičet. Věděl jsem, že to v tuto chvíli byl zaručený způsob, jak si vysloužit strašlivou smrt. Představoval jsem si mnoho scénářů, jaká hrozná bytost nebo stvoření mohlo být na druhé straně dveří. Chtělo mi to ublížit. Prostě jsem to věděl. Vím, že mlčení bylo součástí toho, jak z této situace vyjít živý. Ale věděl jsem, že ta věc si stále uvědomuje mou přítomnost. Dýchání bylo o něco hlasitější, i když už nebouchala ani se nedotkla dveří. Samotná přítomnost stačila, abych se třásl jako malé dítě. Ale poté, co konečně uplynulo 30 sekund, uslyšel jsem zvuk čehokoliv, co byla ta věc na druhé straně dveří, jak utíká zpět ze schodů, stejně rychle, jako když běžela nahoru. A já jsem měl konečně příležitost se zhluboka nadechnout. Rychlé kroky pomalu utichly, když se tvor pohyboval zpět do suteré. V té chvíli jsem si byl celkem jistý, že suterén je jakýmsi portálem do pekla, místo normálního starého suterénu. Chvíli mi trvalo, než jsem znovu získal odvahu se pohnout. Dělal jsem vše, co bylo v mých silách, abych dostal své dýchání zpět do stavu, v jakém bylo předtím, než se odehrála ta děsivá noční můra. Kéž bych vám mohl říci, že moje předchozí pracovní zkušenosti mě na něco takového připravily. Ale ne. Ani zdaleka. Pořád jsem si znovu četl ten papírek s pravidly. Chtěl jsem se ujistit, že jsem si ta pravidla zafixoval v hlavě. I tak jsem si pro jistotu ten papír nechal u sebe. Nechtěl jsem už tu být ani vteřinu. Nic z toho, co se mi stalo, mi nepřipadalo skutečné. Proč mi o tom majitel nic neřekl? Proč tohle místo nebylo uzavřeno? Opuštěno? K čertu s tím vším. Tedy pokud jsem už nebyl v pekle. Pokus o brzký návrat domů mi teď připadal jako ještě větší rozsudek smrti. Nechtěl jsem riskovat, že vkročím mimo budovu, i když ta věc byla ve sklepě. Ale kdo ví, co jiného na mě ještě může venku čekat. Pokud nechám dveře zapečetěné a zavřené, budu snad v pořádku. I přes nedostupnost mobilního signálu jsem mohl alespoň zkontrolovat čas na telefonu. Aktuálně bylo 23:30. Blíží se půlnoc. Abych uklidnil své nervy, začal jsem přecházet nahoru a dolů mezi skladovacími jednotkami. V jedné ruce jsem nesl obušek a ve druhé pravidla. Ale to nezabránilo tomu, že jsem měl neodbytný pocit, že mě někdo sleduje. Bylo to skoro, jako by mě na tomto místě nechtěli nějaké podivné síly. Když jsem přecházel sem a tam, dostal jsem se na opačný konec chodby ke svému stolu. Podíval jsem se na garážová vrata a ujistil se, že tam nejsou žádné vady nebo praskliny.
Nemůžu se dočkat, až to skončí, zamumlal jsem si pro sebe. Když jsem dokončil svou malou procházku po budově, tak jsem se otočil s úmyslem vydat se zpátky ke stolu. V zápětí jsem toho ovšem litoval. Před stolem stála vysoká žena. Musela mít skoro 8 stop. Černé, dlouhé, rozcuchané vlasy jí visely až k nohám a pokrývaly většinu obličeje. Ta žena byla až neuvěřitelně hubená, ale to dělalo její vzhled ještě více nelidský. Její nehty vypadaly, že jsou dlouhé 4 až 6 palců. Byly extrémně špinavé a pokryté něčím, co na první pohled vypadalo jako zaschlá krev. Co mě doopravdy ale zarazilo, byla skutečnost, že byla nahá, ale neměla žádná ňadra, ani typické genitálie lidské ženy. Stála naprosto nehybně, jen se na mě dívala a ani nedýchala, když na mě upírala oči. Viděl jsi mého bratra? Zeptala se. Její hlas byl extrémně chraplavý, ale ne mužným způsobem. Stuhl jsem. Nevěděl jsem, co mám dělat. Začal jsem vnitřně panikařit a mé instinkty za mě postupně přebírali vedení. Pravidla se mi dočasně vykouřila z hlavy. Odpověz mi! Vykřikla žena a místnost se otřásla pod silou zvuku, jak se její démonický hlas rozléhal po celé konstrukci budovy. Ach, ne, nevím, slibuji. Rychle jsem vyhrkl. Blbost! Zapomněl jsem, co jsem jí vlastně měl říct. Porušil jsem jedno z pravidel. Dívka rychle trhla hlavou doprava. Jakoby si právě zlomila vás. Vlasy se jí z obličeje ale nehnuly. Což si myslím, že v tu chvíli bylo dobře. Chytil jsem obušek, který mi visel u pasu. A pevně jej sevřel pro případ, že by na mě chtěla zaútočit. Ale ona tam jen stála. Nedělala nic a zírala přímo na mě. Nechtěl jsem ani mrknout. Udělal jsem vše, co jsem mohl, abych měl oči otevřené a nestratil jí z očí ani na vteřinu. Oči mě začaly pálit a vkrádal se do mě štiplavý pocit, když jsem si je snažil udržet otevřené. Nakonec mi nezbylo nic jiného, než mrknout. Což ženě dalo dost času, aby zmizela. Zběsile jsem se otočil a rozhlédl se kolem sebe, abych se ujistil, že není nikde poblíž. Jsem si jistý, že to pravděpodobně nebylo naposled, co jsem ji viděl. Jakmile jsem se ujistil, že prostor je prázdný a nikdo v budově není, zhluboka jsem vydechl. Stále jsem ale držel obušek a druhou rukou jsem vytahoval papír z pravidly, abych uviděl, jak hodně jsem to podělal. Pravidlo číslo 2. Pokud se objeví vysoká, mladá, rozcuchaná dívka s dlouhými špinavými nehty a ptá se, kde je její bratr, řekněte jí, v poslední době jsem ho neviděl. Přesně těmito slovy. Když jsem před sebou viděl svou chybu fyzicky napsanou, povolili mi nervy. Jednoduše ruply. Cítil jsem, jak se mi potí ruce, když jsem se snažil o hluboký, pomalý dech, abych se uklidnil. Když už mluvíme o mých rukou, když jsem se podíval na zadní část mého levého zápěstí, uviděl jsem, že do něj mám vytetován pentagram. Navzdory tomu, že jsem necítil žádnou bolest, ani mě žádná čepel neřezala do kůže. Silně to nekrvácelo, ale bylo to stále červené.
Jako by to byl nějaký čerstvý škrábanec, který jsem dostal před pár minutami. Došel jsem nakonec k závěru, že to byl trest za to, jak hloupě jsem porušil jedno z pravidel. Znovu jsem vytáhl mobil, abych zkontroloval čas. 23:58. Vrátil jsem se ke svému stolu. Posadil jsem se a nechal hlavu spočinout na dřevě. Zatímco jsem čekal na nevyhnutelné. Brzy se ozval pláč dívky v lese. Odbyla půlnoc. Bylo to mučivé. Pláče po čase ubylo. Za to výkřiky emocionální a fyzické bolesti nabyly na intenzitě. Prosím, prosím, pomozte mi! Hlas prosil mezi stromy. Neodvážil jsem se přiblížit k oknu u pultu ostrahy. Nechtěl jsem vědět, jaký strašný pohled by mě tam čekal. Zůstal jsem na místě. Ne, že bych se plánoval někam přestěhovat. Můj instinkt mi napovídal otevřít dveře, nasednout do auta a odjet odsud. Ale ať už bylo venku cokoliv, rozhodně by mi to nedovolilo, aby se to stalo. Potřeboval jsem alespoň počkat, až ten dívčí pláč ustane. Chtělo mě to vylákat ven, aby mě to buď pohltilo, nebo zabilo. Nebo cokoliv jiného, co démonické entity obvykle dělaly. Dostanem je, prosím! Prosím, pomozte! Pokračovala dál. Její výkřiky byly čím dál víc srdcerivné a znepokojující, jak čas ubíhal. Nakonec se síla jejího tónu začala vytrácet. Znělo to, jako by dívce začaly selhávat hlasivky. Bral jsem to tak, že se entita vzdala a zjistila, že na návnadu neskočím. Teprve téměř po 5 minutách poté, co to začalo, se křik konečně vytratil. Venku bylo nyní naprosté ticho. Navzdory čekání mi však ticho nepřineslo mír pro mou mysl. Otočil jsem se, zariskoval a podíval se z okna za stůl. K mé úlevě tam venku nic nebylo. Jen ty temné siluety stromů a keřů, které mi připadaly ještě více strašidelnější než předtím. Navzdory tomu jsem se opřel v křesle, otočil se dopředu a hleděl očima do chodby budovy zády k oknu. Pak světla začala náhle blikat. Jedno z nich zcela zhaslo a po několika sekundách explodovalo. Sledoval jsem, jak malé jiskřičky a kousky skla dopadaly na podlahu chodby. Pomyslel jsem si, že by to mohlo založit požár a celá budova by mohla lehnout popelem. Možná by to bylo požehnáním. Blikání světel bylo stále intenzivnější, než všechna světla definitivně nezhasla a celá místnost se ponořila do tmy. Nic jsem neviděl, ale cítil jsem přítomnost něčeho za mnou. Něčeho zlého. Nepostupoval si podle pravidel, ozval se mrazivý hlas. Bylo to skoro, jako bych cítil, jak mým tělem prochází dech té bytosti. Ne, ne, prosím, zakřičel jsem. Byl jsem těsně před psychickým zhroucením. To vypětí mě hrozilo strhnout do propasti. Už jsem nemohl strávit ani vteřinu v tomhle pekle. Potřeboval jsem se dostat ven. Vyskočil jsem ze židle s adrenalinem, který mi pumpoval každou žilou v mém těle. Prohnal jsem se tmou až na konec chodby a s pomocí svalové paměti začal otevírat železné dveře, když mě obklopily zvuky podivného smíchu. Posmívali se mi. Takže jsem měl pocit, jako by všechna moje snaha
byla marná a že se stanu jejich obětí, ať se stane cokoliv. Podařilo se mi otevřít dveře během několika sekund a měsíční světlo noci se rychle prodralo do budovy. Osvětlení jako na Times Square. Jakmile byly dveře otevřené, vyskočil jsem z nich a doběhl ke svému autu. Popadl klíče a zasunul je do zámku. S třesoucími se rukami jsem otevřel dveře od auta a vrhl se na sedadlo řidiče. Ať už mě pronásledovalo cokoliv, zdálo se, že se to buď o mě nezajímá, nebo chce, abych utekl. A zvuk smíchu byl stále hlasitější a hlasitější, když jsem otáčel klíčky v zapalování. Jakmile motor naskočil, zařadil jsem zpátečku a dupl nohou na plyn. Trvalo jen pár sekund, než auto nabralo rychlost. Navzdory vnitřnímu pocitu jsem risknul pohled do zpětného zrcátka, kde jsem uviděl siluetu muže s obrovským úsměvem, který popisovala pravidla. Roztrhaný oblek, potrhaná a zdeformovaná kůže, obrovský úsměv se zuby ostrými jako břitva a černýma očima bez života, které zíraly přímo na mě. Zahlédl jsem ještě, jak mi pomalu mává. Když jsem se od něj vzdaloval, jeho nelidský široký úsměv se ani v nejmenším nezměnil. Od této chvíle jsem už nikdy nepracoval na noční směně. Bez ohledu na to, jak vysoký byl plat. Už je to pár týdnů, co se mi tohle všechno stalo. Dal jsem se trochu dohromady. Našel jsem si i terapeuta, kterého jsem si sotva mohl dovolit na delší dobu. Ne, že bych mu samozřejmě řekl celou pravdu. Procházel jsem telefon. Ignoroval jsem jakoukoliv komunikaci ze strany majitele budovy. Dokonce jsem zablokoval jeho číslo a vše, co s tím souvisí. Když jsem zavolal policii a dal jim co nejvíce informací o místě a majiteli, tak přes veškerou jejich snahu nepřišli na nic, co by stačilo k tomu, aby pokračovali ve vyšetřování. Věděl jsem, že musím vzít věci do svých rukou a udělat si vlastní průzkum. Chtěl jsem, aby majitel budovy zaplatil za to, co mi udělal. Někdo by mohl říct, že to zní trochu psychoticky. Ale nikdo nemůže říct, že by ho nenaštvalo, kdyby ho někdo do něčeho takového nalákal. A taky jsem jednoho dne jednoduše procházel web ve snaze najít více informací a narazil jsem na online zpravodajský článek, který mě okamžitě zaujal už jen svým titulkem. Bezpečnostní stráž ve Will's Storage House zmizela po pouhých 2 dnech ve službě. Policie říká, ve skladišti na okraji města došlo ke zmizení pracovníka bezpečnostní agentury, který měl na starosti ostrahu objektu. Navzdory rozsáhlé pátrací akci v objektu i v přilehlých lesích nebyly nalezeny žádné stopy po zmizelé osobě. 2 dny, pomyslel jsem si. Vydržel déle než já. Podle toho, co pisatel uváděl ve článku, tak muž zmizel beze stopy. Jediným vodítkem bylo, že jeho auto bylo stále zaparkované před budovou. Vím, že by mi nikdo nevěřil, ale věděl jsem, že všechny ty bytosti, entity, příšery, ať už to bylo cokoliv, že ho dostali. Porušil jsem pravidla, ale měl jsem štěstí a přežil jsem. O něm jsem totéž říci nemohl. Všem, kteří tohle čtou, ať děláte cokoliv. Pokud něco zní příliš dobře, aby to byla pravda, obvykle to tak je. Věřte svým pocitům.
nebo skončíte jako ta ubohá duše ve zprávách. A to by bylo vše z dnešní creepypasty. Pokud se vám líbila, zanechte svůj like, odběr, případně komentář, kterým vyjádříte svůj názor, jak se vám líbila creepypasta a co bych mohl ve svých videích změnit, případně vylepšit. Přeji vám krásný, strašidelný večer.